Ale jo, tak asi jsme si 7-2 barcpe, no. Jaké je dneska dan, čo minudle? Sá na hovno. Proč? Proč je na hovno dan? Je to na hovno. Nemůžu to dát a teď to dáme. Hej, můžeš ještě půjčit ten tvůj kundus? No, tak. Máte teda solido. Řekni do kamery, co je největší zlo. Tyhle ty sluchátka. Když jsou zamotaný hlavně, že jo? Jo. Ašiš. Tak. Martine, co jste se udělal? I don't know. Tak u toho jede kolo a vy jste to celé... Co to skřípl, co? Vy jste to celé skurvil. Jo, aha, ale to je skurvený tenhle vyprcanec, ale dík. Myslíš, že to dneska dotočíme? Já doufám, že jo, kámo, mě už to moc nejde. Hej, Matěj! Já mám těm vzal ten krešek včera na lůžku, čmum. Ještě tak černá. Tady je nějaké, ej, děj! A teď já! Kde to bylo? Sketchy jak svině, to moje. To tvoje? Ne, to Filipovo bylo sketchy. Ne, to bylo dobrý! Pojď, Bambas. Ten svůj bunny ob do fanáče. Naladit písničku. Ještě. 4 cm, že jo tak? A to bylo spát pojedla. Naladíme tam nějaký Barbie. Hej, Bambino. Dáme tam Bella Crystal. Hej, to už bylo Wofous. To bylo Wofous, kámo. 4 cm. Minimálně. Já tak hodně jedem asi tam. Jaj. Matěj. Kurví záběry. Nice. Shit. Nevadí. Taká má to BB úplně pomalý, kámo. No a ty to musíš naprat ve 3.6 a ještě ze 4 barspy, no. A v backflipu z 5. Ty pičo. To nedám, kámo. Jo. Co to prostě ve 3.6 vyb do bára? To dáš, vole. Tady. Přesně. Jo. Musíš, kámo. Jdem na to. Ne. Nevadí, dáš, když to dáš na druhej. Tak dneska odjedeš ty vtrky, co jsi chtěl dát. Já jsem to tak vyhecovaný prostě, vole, a pak. Hovno. Já víš, co je v píči, že oni hlásili dneska. Dneska prostě hlásili 12 stupňů, kámo. 14 dokonce a je 7. Sice jako už jsou skoro 4, ale kámo, víš co. Počasí jako nás zklamal. Martin Mašek, VIP 2 bar, druhý pokus. Yes. Nice. Dobrý příchod. Kurva. Nevadí.
No. Musíš teď. Narvi ho tam ještě. No, yes. Došli plíce. Došli plíce? Co? Došli plíce? Oh shit, došli plíce. To už skoro bylo, ale. Jo no, ještě trošku. Kámo, já jsem se úplně dementně roztočil, víš co, a myslel jsem si, že jsem mrtvej. Myslel si, že jsi mrtvej? Nice, pěkný robot. Thanks. Pěkný robot. Pěkný robot. For you. Ah! Oh! Oh! Čísla. Kámo, měl jsem dělat co pro to, abych se nedal na arašidy. Na arašídy. Ukaž mi to, kámo. Kasa na časy, dobré. Ty píčo. Oh shit. Přímo do mokrýho, kámo. Kámo, dneska to nepřeje. Ještě vidět? Bude, ne? Jo. Právě teraz slunko svítí na zahva. Už to nedám do píči. Jsou nervy tohle, jsou nervy Šiško, viď, ty vole. Je to chánové. Chánové cigánské. Neteč mě ty chane. Ty jsi ostříhal? Jsi ostříhanej. No. Měl jsi vši? Jsi chán. Já si dám prdel. Nedělá.